Dobrý den, já vás tady vítám u dalšího dílu Akademie pro startupy od Google. A já se představím na začátek, pak představím i kolegu Pavla, on pak se představí sám ještě. Já jsem Manu Pařízek, a v digitálním marketingu se pohybuju už od roku 2006. Hodně díky právě tady Pavlovi a nějakých 80% svého času trávím v agentuře Blueberry, dneska vlastně z části Butik už. Mám na starosti digitální tým a velký kampaně, No a 20% svého času trávím jako Google trainer, kde školím, konzultuju neziskové organizace a v poslední době právě spolupracuji i s různými startupy. No a vlastně Pavel mě přivedl do světa digitálního marketingu a je to docela dlouhý příběh s ním, hodně dlouho se taky známe. A právě Pavel má s sebou různé zestupy i pády v oblasti zakládání firm a má obrovský přesah právě do digitálního marketingu. Představ se. Dobrý den, já se jmenuji Pavel Vachek. Jak zmínil, zmínil, Karel, zhruba více než před deseti lety jsem spolu založil agenturu jménem Blueberry a aktuálně působím, dalo by se říct, ještě ve startupu PPCB, který se věnuje automatizaci online reklamy. A co to ostatní? A takový nějaký ještě malý drobnosti okay. okolo. <laughs> Dobře. <laughs> tak jo, to je asi k nám. A my se k tomu budeme postupně vracet, protože Pavel právě bude přidávat různě spoustu zkušeností. A implementacích a aplikacích různých digitálních nástrojů a takty, když to povedlo, když to povedlo míň, proto vlastně ho tady Pavla mám, který nám také doprovodí tady v tomhle. Tak, pojďme na to, pojďme na to se na to podívat. Vlastně první oblastí, kam se podíváme, vlastně kam zařadit ten digitální marketing sám o sobě, jo? protože dneska častokrát se stává ta věc, že digitální marketáci mají pocit, že snědli pupek světa, nebo jak to jako říct, protože oni vlastně dělají tu věc, že staví všechno na tom, na těch digitálních nástrojích, ale prostě Facebook je nejlepší, Google je nejlepší, seznam je nejlepší. A zapomínají na to, že k tomu je potřeba udělat spoustu domácích úkolů. A když se na ten slide podíváte, jak to vlastně vypadá, v jaký jako celá ta pyramida různých marketingových dovedností a znalostí a strategií vlastně existuje, tady to máte a vlastně vidíte, že někde teprve dole existuje digitální marketing. Já bych navázal na Karla, Určitě je důležité koukat se na to na online marketing pouze jako kanál, jako online nový kanál běžného marketingu, takže je potřeba předtím mít jako vydefinovaný brand, vydefinovaný nějaký, nějakou přidanou hodnotu a spoustu dalších věcí a pak až tvořit uh, vlastně nějaké strategie nebo kampaně pro jednotlivé kanály, ne se na to koukat ze spoda a říkat si tak, co teďka asi udělám na Facebooku, co teďka, jaký maily asi pošlu, ale je potřeba mít to takový to nahořen ty, ty pyramidy, všechny věci správně definované a pak až postupovat po, postupně dolů a vytvářet obsah pro ty jednotlivé kanály. Jo, jo, přesně tak, důležitá věc na začátku, o tom se bude mluvit hodně, pak jsou cíle. Samotné cíle toho marketingového snažení, který vlastně nám má jako říct o tom, jaký, co chceme vlastně v marketingu dosáhnout, co chceme skrze ten digitální marketing dosáhnout. A v neposlední řadě, to je důležitá věc, kterou potřebujete si z toho taky odnesli, z tohohle školení, je o tom, že kromě toho, že možná vyberete na konci nějaké digitální kanály a bannery a facebooky, tak byste se měli zamyslet nad tím, vlastně, jak v rámci daných kanálů budete komunikovat, ještě předtím, než ty kanály častokrát vyberete. K tomu nám slouží právě další slide, kde je vidět ten přístup k tomu digitálnímu marketingu. Kdy v omezených příkladech právě uh, vidíte, že se dá jako říct: OK, tak postavíme to, máme tedy ty nástroje jako třeba vyhledávání nějaký, uh, do toho. Uh, pokud jste e-shop, tak třeba vyhledávání nebo respektive reklamy vyhledávání jsou jedna z těch nejdůležitějších věcí. A uh, vy vlastně, pokud jste e-shop, tak jenom řešíte jako nějaké ceny, případně umístění těch reklam a další věci. A daleko jako častější případ je takový, že vlastně vy si musíte rozmyslet. Jaká je ta vaše přinaná hodnota? A co chcete komunikovat ven? Jak to bude vypadat? A k tomu vlastně toto to sdělení, něco, co přidášíte, co, co řešíte za problémy těm vašim zákazníkům a klientům, tak uh, potom teprve si následně rozmyslíte, do jakých kanálů, s jakýma rozpočtama uh, vlastně to dáte. To znamená, uh, že ten druhý přístup nám perfektně funguje pro právě nějaké lančování nových výrobků, nových služeb, případně nějaké brandové kampaně na konci dne, akvizici nových klientů, ale všechno předchází tomu, že si určitě trošku co, jak mají vypadat to sdělení a komunikace. Tady ještě je v rychlosti, takový na úvod, tady máme jeden slide o tom, jakým způsobem právě přistupujeme k těm digitálním médiím, za co a jakým způsobem je kupujeme, nakupujeme, jo. protože my se o tom teďka budeme pak následující kapitolu uh, bavit a abyste byli trošku v tom edukovaní, vím, že spoustu z vás to určitě zná a ví, ale pro jistotu to projedeme. Uh, nejčastější nebo jedna z nejčastějších věcí, co bývá, tak je cena za proklik, kdy nakupujete vlastně počet kliků za nějakou cenu, to bývá často vyhledávání, nakupují se takhle i banery, případně i reklamy na sociálních sítích. Další velmi často variantou je nakupy za tisíc obrazení. CPT nebo neboli CPM, často to funguje právě v banerových reklamách, případně v nějakých podobných vizuálních formátech. Uh, CPV, cost per view, je cena za zhlédnutí. Právě to funguje na YouTube, na Facebook videu a podobné věci. Často taky to bývá. No a v neposlední řadě, on je daleko víc samozřejmě, ale tady je cena za akvizici. To znamená, jestli vlastně řeknete, a to souvisí trošku i s těma cílema, o kterých jsme se už bavili, my se k tím neustále budeme vracet. Cena za akvizici je cost per acquisition, uh, CPA. A, uh, zde prostě si určitě cílovou cenu, kolik chcete utratit v médiích, v digitálních médiích za to, abyste získali tu finální konverzi. A teď se vrhneme do toho vesmíru vlastně těch jednotlivých digitálních nástrojů. Teď se vrhneme na to maso, kterýmu tady dneska jsme. A vlastně na začátku je potřeba ty nástroje si rozdělit na nějaký placený a neplacený nástroje. Ty placený to jsou všechny ty reklamy, vyhledávání, bannerové reklamy, mobilní reklamy, reklamy v nákupech bannerů na sociálních sítích, videoreklamy a spoustu různých dalších věcí. A pak tady máte neplacený, respektive oni jsou třeba placený, ale vaším časem, nebo nějakou energii, který do nich vládáte. Jo. Je to třeba budování obsahu na sociálních sítích, SEO, nebo prostě data, datová analytika častokrát, protože, nebo webová analytika, pardon, protože byla analytika je vlastně v rámci Google Analytics a zdarma, případně nějaká měření reputace na internetu a podobné věci. To jsou Neplacené nástroje, my si vlastně taky z části projdeme. Tak, a teďka se vrhneme na jednotlivé nástroje a vlastně to bude vždycky mít tak, že já to nějak uvedu a Pavel vlastně řekne nějakou možnost implementace, nějaké omezení ty, těch implementačních věcí, pro co případně je to vhodné a podobně. Takže reklama vyhledávání asi všichni znáte. Máte Google, máte Seznam, máte Bing, případně Yandex, to je ruský vyhledávač. Napište klíčový slovíčko, respektive nějaký výraz do vyhledávání a vám se následně vyřadí jako reklamy. E-shopy to mají zmákly, vlastně všechny e-shopy, pokud prodávají standardní výrobky, potřebují to vidět. Nicméně to předpokládá, že vlastně váš výrobky, vaše služby jsou nějakým způsobem hledatelný. Můžete se na to koukat taky tak, že čím hledanější slovo, čím třeba dražší to slovo bude tak drahý, jak vlastně na to už někdo v nějaký rámci ty aukce, aukce inzeruje. To znamená, že budete poptávat pr právní služby a budete chtít mít klíčové slovo právní služby Praha, tak bude velice pravděpodobně hodně drahý, hmm. protože spoustu právníků už za to bude chtít dávat mít svoji reklamu, takže bude ta cena už vyhnaná mnohem jako výše než to, když budete mít něco delšího nebo když budete v nějaké lokaci, kde třeba není tak velká konkurence právní služby někde v horní dolní, tak to velice pravděpodobně bude velice jako levné vůči tomu, vůči třeba právě ty Praze asi k tomuhle. Jinak, tak zpátky, reklama do vyhledávání se vlastně používá hodně často, jak jsem říkal, u e-shopu. Na druhou stranu prostě má svoje omezení. Jo. Má svoje omezení v tom smyslu, že pokud opravdu váš výhle, výrobek nebo služba není vyhledávaná, tak zase není potřeba do toho rvat hodně peněz, času, a energie, protože jsou jiné formáty a jiné možnosti, které vám ten, ten, ten výsledek zaručejí. Vyhledávání je dobrý dávat právě, když uh, už ten uživatel je v toho cestě nákupu trošku dál a vlastně se blíží k tomu, k tomu nákupu. Když budete mít úplně nový produkt, něco, co lidi vlastně nejsou zvyklí vůbec hledat, tak zrovna jako PPC vyhledávání pro vás nebude úplně ta správná cesta. Musí to být prostě už něco, co je hledaný a musí to mít nějakou míru jako hledanosti, že když to bude vyhledávat dvakrát někdo za měsíc, tak to prostě vám ani ta reklama nesepne a nebude to úplně fungovat. Jinak máme perfektní pak výkon, že? Jako na konci toho vyhledávání. Pokud už to hledají, tak jako se doporučuje to vždycky tam tu reklamu mít, protože. Když už to hledá tak málo lidí, tak je velká šance, že už vás, že vás, že už vás najdou a nejspíš tu službu koupí, nebo ten produkt. Mm. Super, no a pokud, pokud je ta situace taková, že ta vaše služba nebo ty vaše produkty, zboží, Nejsou známí, nejsou vyhledávaní, tak samozřejmě existuje možnost prostě inzerovat třeba skrze bannery. No a bannery tam máte neskutečně možnosti, jakým způsobem k těm bannerům jako přistoupit. Tady v tomto případě vidíte tady print screen z Mimi Bazaru. Je tady krásně vidět, jak ten Bazar prostě vydělává na tom, že má možnosti umístit, nebo že vy jako inzerent máte možnosti umístit bannery na daném portálu a je krásně vidět, jakože vy pak následně, tom to ještě ukážu, se dá cílit velkým množstvím prostě různýho, různých možností, jo, skrze lokalitu, skrze demografii, geografii a další věci, k tomu se dostaneme za chvilinku. Nicméně banerová reklama vlastně funguje velmi, velmi hezky a může být velmi účinná. Nicméně je dobrý zamyslet se, co na ten banner a jakým způsobem dáte, co z něho chcete získat, a kam a jakou platformu a kam ho umístíte, jakou platformu využijete a kam ho umístíte, protože je taky možný, že můžete poměrně jednoduše utratit velké množství peněz, protože toho, to umístění toho banneru je neskutečně velký a pokud to nastavíte špatně nebo špatně rozmyslíte a tomu špatný cíle, tak zbytečně vytočíte spoustu peněz. Já bych chtěl ještě jenom dodat, že si můžete představit to, že když tu bannerovou nebo displejovou reklamu kupujete na Google, tak se může objavit, objevit jako někde přímo na Google, anebo se může objevit na těch jako fouzovkách partnerských webech. Můžete si představit tak, že budete mít například třeba web ovaření a nemáte vlastně žádný zdroj příjmu, tak vy tam můžete do toho svého webu vložit takový kód, ho nějak ho jako nakonfigurovat a díky tomu svůj web vlastně zpřístupníte pro Google nebo pro nějakého jiného partnera a on tam bude moc k vám vlastně vkladat tu reklamu, což pro, ně, pro někoho může být i jako podstatný, podstatná část příjmu, že vlastně ten web sám o sobě nějaký články nebo něco negeneruje žádný zisk, ale pouze ta návštěvnost díky tomu, že tam zase jako inzerenti vlastně hmm. chtějí inzerovat to je relevantní pro ně téma. Hezké versus responzivní banery. to hezké tím je myšlený to, že s svým grafikovi, aby v přesném e, rozlišení udělal konkrétní jako banner s, jako, s, nějakým sdělením. E, versus ty responzivní banery, to znamená to, že vy právě třeba do Google nebo do nějakého rozhraní nahrajete zvlášť obrázek, zvlášť nadpis, zvlášť nějaký text. A on sám vlastně vygeneruje spoustu typů bannerů. A je, velká výhoda je v tom, že těch bannerů nebo těch typů toho možného umístění je už jako desítky, je toho strašně moc. A je to pro vás vlastně velice efektivní to, že vyzráte jenom jako pár vstupů a už sám ten Google, například třeba Google z toho vy, vygeneruje spoustu těch variant. E, jsou asi nějaké použití, kde je tohle výhodnější. E, kdybyste třeba prodávali hotely, tak e, asi, ta, asi tam tolik nevadí, jak přesně tam ta kreativa bude vypadat, než to, když budete něco takového jako víc umělečtějšího, nebo budete muset dodržovat nějaké jako designové prvky, tak je pro vás zase na druhou stranu skoro až nutný udělat si ty přesně hezký, hezký banery, které teda váš grafik bude muset udělat a musí udělat ideálně pro co nejvíc jako formátů, abyste se dostali na všechny možné místa, kde se ta reklama může zobrazit. Mm hmm. Kážu, ty k tomu máš taky nějakou jo, má, má, Jo, docela dost právě, protože jsem takhle dali ten, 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 ten uh, slide úplně z jednoduchého důvodu, protože pokud vlastně hledáte trošku výkon i v těch banerech, české z něco prodáváte, a vlastně to měříte, tak ty responzivní bannery, které vlastně jsou tvořeny v rámci rozhraní Google Ads, třeba tady v tom případě, tak mají lepší výkon, lepší čísla. A vy, já jsem na to koukal, myslím, že to skoro vychází 4 z 5 příkladů. Nám to vychází líp do těch responzivů, než versus nějaká hezká kreativa nebo nějakým způsobem hraní si s tou grafikou. Proto i v případě, kdybyste zpět nalhali na čas a potřebovali z toho výkon, můžu s klidným srdcem doporučit responsivy, byť vypadají, jak vypadají, to vlastně vidíte na tom slajdu, nebo se to můžete najít, ale určitě je to jedna z cest, jakým způsobem ušetřit a dostat se k velkým množství zákazníků podle nějakého typu cílení. Jak k tomu cílení, jo? jakým způsobem se k tomu dá přistoupit? Tady je vlastně, co se slide, takový, co se o nás ví, jakým způsobem vlastně ten inzerent jako my můžeme vlastně cílit a sáhnout nějakým způsobem, ať už úzký publikum nebo nějaký širší publikum. Vemte si, že my prostě necháme za sebou poměrně velkou stopu, jako lidi na internetu, jo. Vaš prohlížeč a, vůbec vaše chování, jakým způsobem tam jako všude zaznamenaný je, respektive ty různé nástroje se ho monitorují a ty data se stahují. Takže například víme, jak je, jako, nebo ne, víme, no, prostě Google, Facebook a ostatní hráči hráčová vás ví, jako máte historii vyhledávání, historii prohlížení, Jakou máte historii lokace, kde se pohybujete různě, v jakých lokacích, v jakých zařízeních se pohybujete, demografie, věk, pohlaví, lokace, zájmy, nákupní zvyklosti, jestli chcete koupit, nechcete koupit, v jakým jste životní, životní jako, fáze, fázi, jestli budete se prostě stěhovat někam, nebo jestli za sebou máte narození prvního dítěte a podobné věci. Tohle vlastně všechno je jako nějakým způsobem známý. Ještě bych tak jako doplnil jednu věc, že se dá krásně přemýšlet o tom, i jakým způsobem vlastně Google to jako o vás sbírá, jakým způsobem Facebook, jako Google to, to hodně dělá podle to, jak se chováte a pak to nějakým způsobem odhaduje, když to naopak třeba Facebook, to vlastně Facebook, vy to Facebook vlastně říkáte, když to zkrátím. Já jsem tomu chtěl říct jenom takový, takový malý jako nebo příběh. V Brně nastupuji na vlak, sedím tam s nějakou slečnou v kupé, vystoupím v Praze a Facebook mi nabízí lidé, které možná znáte, přesně tu holku, se kterou jsem seděl v kupé, tak je to právě o tom, že použil, že v daný čas, na daný místě. A jak to dopadlo? to uh, zajímá. No, dobře, odešla. <laughs> uh, uh, na daném místě, v daný čas vlastně dokáže ty informacečně spojit, že to není jenom jako věk, jenom pohlaví, hmm. ale ty věci se ještě mezi sebou můžou různě sčítat, odečítat a díky tomu vlastně ty informace můžou být ještě mnohem jako mocnější, mnohem uh, účinnější pro vás jakože pro inzerenty, takže jo. si pak můžete přesně nakonfigurovat, co přesně vám jako přesně dokážete, velice přesně dokážete zacílit tu svou cílovku, pokud ty znáte. Ano, je to tak. A ještě jedna taková zajímavá věc, která mě tu napadla, co se týká cen toho cílení, jo. A úplně, kdybych to měl zobecnit, ono samozřejmě tam vstupuje ještě několik fakturů do toho, ale obecně řečeno, čím cílíte a šířeji jako do širšího publiku, to znamená, máte to, třeba vyberete jenom prostě česká republika ženy, tak tím ta reklama bude levnější na ten zobrazení nebo na prokliky, nebo co jsme si tam jako říkali předtím. A čím to bude uší, že třeba prostě řeknete, že ženy, Praha, 20 až 30 let, musí být v daný, prostě mají červený auto, tak to bude dražší v tu chvilku, tahle ta, fáze, nebo tady ta, ta částka. Protože samozřejmě tam jsou výnosy z rozsahu a nějak, jak tohle už se pak kombinuje. To je, abyste si uvědomili, že nemusí být za každou cenu výhra to úplně stlačit, protože pak budete platit za to, za to, za to, za to úzky cílení. Určitě pak přihlížete ke svým jako cílům nebo KPIčkům, když ta cílovka bude moc malá, tak jestli to vůbec dokáže splnit ty vaše cíle, počet fanoušků nebo nějaký obraty nebo cokoliv, jestli to vlastně už není moc cílení, který, ale pro ty startupy to může dávat smysl, no, jako zase být hodně úzce zpočátku. Záleží, jaká je ta vaše cílová skupina, to musíte musí vědět. Jestli je dobře nadefinovaná, tak asi by měla. Jasně, další typy je třeba nákupu. Nech je jako hromada, jo. ale tady v tom případě my se podíváme na nějaký dva, který by se vám mohly pro startupy jako hodit. Jedna věc taková, jmenuje se branding, můžete ho nakoupit programaticky, a ještě má odbočka, co znamená programatický nákup programatický nákup reklamy je takový, který můžete vlastně udělat online. Jo? Kupujete reklamy v vyhledávání, kupujete reklamy v, na YouTube, ale dneska můžete koupit reklamy i vlastně jako billboard nebo dokonce i televizi online. A to tomu se říká programatický nákup. Jo? A vy třeba programaticky můžete udělat tu věc, že nakoupíte skrz nějakou platformu, tady to říkáme třeba S-Click se, od seznamu, nakoupíte branding. To je taková ta krásná věc, co všichni znáte, když se podíváte, pokud to máte blog, když se podíváte třeba na novinky nebo na e-dnes nebo nějaký portál typu, jak vám to vybarví vlastně vršek i e boky kolem vlastně toho hlavního sdělení, toho obsahu ty stránky. A to je skvělá věc, která vám podporuje ten brand, která vám podporuje to vaše sdělení, protože ty lidi na to koukají, většinou to nějakým způsobem do sebe nasajou, i když jako samozřejmě ta bannerová slepota existuje, ale pokud je to výrazný jako a ještě trošku zacílený, vy jste třeba prostě můžete koukat na Raiffeisen Bank, která to krásně tam jako nerve to procento, aby to všichni jako viděli a samozřejmě cíly na ty lidi, kteří prostě teoreticky spoření můžou mít zájem. Další typ reklamy, který je velmi zajímavý, je nativní reklama. Zase můžete nakoupit programaticky skrze s a druhá možnost mimochodem samozřejmě je, že můžete zvednout telefon, zavolat do seznamu a říct, ale já potřebuji koupit tady nativní reklamu, nebo případně si najmout mediální agenturu, která má vždycky lepší ceny než vy, jako s tím, s tím voláním do těch různých jako publisherů, jako je seznam Mafora a podobný. Nicméně nativní reklama je skvělá možnost právě pro startupy, protože vy vlastně můžete si zvolit, taky jste to určitě znali, takový formát reklam, který vypadá jako článek. Jo, máte výpis článků, zase můžete být na novinkách nebo kdekoliv nebo na e A ale vlastně z ničeho nic mezi tím je prostě jakoby reklama. A většinou ty internety si tím úplně nevyhrajou, ale pokud budete schopni jako kopy a dáte tomu hezký obrázek s nějakým zajímavým jako titulkem, případně je popisem, perexem, tak má to poměrně velmi zajímavou proklikovost, jo? že spoustu uživatelů na to kliká. No. To znamená, že doporučuju, protože je to krásná věc směrem k tomu, když třeba potřebujete dostat něco mezi lidi a dát tomu trošku nějaký wow efekt, buvární efekt, tak ta nativní reklama je k tomu jako skvělá. To znamená, doporučuji zamyslet nad tím pak mixem tady těch nástrojů a v případě nějakého třeba lanče, případě nějaké pokračování. Na Facebooku se třeba jmenuje ten konkrétní typ reklamy, tak se jmenuje Dark Post. Je to vlastně o tom, že běžní lidi to vidějí krásně ve svém feedu, ale když se prokliknou na vaši stránku, která je jako vlastně ten inzerent, tak tam se vlastně nenajde. Takže se to tváří, jako by to byl opravdu příspěvek, ale příspěvek to není. Opět zase s velice kvalitním cílením. Tak teďka vlastně, teďka to trošku zrušíme všechno, co jsme jako řekli do teďka, nebo respektive jako vizualitu toho aspoň. Protože my, nebo u nás v agentuře se vlastně stává, že jako spousta klientů, možná už dneska víc jak polovina, má víc jak, má většinu přístupu z mobilních zařízení, primárně z mobilu samozřejmě. A v tu chvilku vlastně to uvažování na tou reklamou, nad těma typama, formátama, nad tím sdělením a komunikací je trošku jiné. Jo? A vlastně my jsme vám teďka vždycky ukazovali i příklady uh, různě z těch uh, z klasických desktopů, počítačů, kdy vlastně vidíte ty velké formáty, nicméně ty formáty jsou trošku jiný v těch mobilech, ale fungují podobně, ale lidi se tam chovají rychleji. Je to potřeba nějakým způsobem zohlednit a myslet na to, až budete vybírat třeba si nějakou komunikaci, aby ta komunikace vybrala, vypadala zajímavě i v mobilech, a i ty formáty, jako různého typu, ať to budou bannery, Facebooky, PPC, nebo vyhledávání, aby tam bylo nějakým způsobem zohledněny. Je to potřeba takhle jako řešit. Takže doporučuji prostě mít ty mobily jako prvně v hlavě a přemýšlet si, si vaše cílová skupina na těch mobilech Já a většinou bývá. Chtěl jsem tam ještě akorát dodat, dovolil jako nepodceňovat ten, ten mobilní reklamu na mobilech meziročně stoupá, kolik lidí se vlastně rozhoduje nebo dokonce uskuteční přímo ten nákup skrze to mobilní zařízení. Takže to brát na to velký, velký důraz. Jo, ale nezapomeňte, že ta komunikace je tam trošku jiná. Jo. Ideálně si zamyslete nad tím, že ta komunikace v tom mobilu bude vypadat jinak, nebo respektive bude trošku něco jiného říkat. Ty lidi se podívejte, jak lidi scrollují. Jo? To poznáte teďka, jako když jste někdo na mobilu. Tak jedete prostě, když máte feed od kamarádů na Facebooku nebo kdekoliv na Instagramu, tak jdete a reklama a zase pomalej. Jo, vždycky to zrychlení znamená reklamu. <laughs> jo, to je hrozně důležité jako vlastně nad tím přemýšlet trošičku, jak ty lidi se chovají, těch mobilech se chovají trošku jinak. Bylo by dobré, aby ta reklama samozřejmě jako zaujala, aby nezapadla. Remarketing. No, to je věc, asi taky oni všichni jako tak tušíte, možná někteří z vás hodně o tom jako už ví. A remarketing je věc, kdy můžete uživatelé, kteří byli na našem webu, případně viděli třeba vaší, vaše video nebo něco podobného, znovu oslovit. A samozřejmě všichni nebo spoustu z nás zná takovou tu situaci, kdy prostě byl nějakým e-shopu a pak prostě ta varná konvice pro nás jde do nekonečna, že jo, a je to vlastně prostě otravný. Nicméně, ten marketing se dá hrozně používat v různých jakoby, scénářích. Já třeba mám rád tak, takzvaný, jako říkám, příběhový remarketing. kdy ten uživatel dobře byl na našem webu a odešel a neudělal tu požadovanou aktivitu nebo akci na našem webu, co jsem potřeboval. A co vlastně jsem následně dělal, je to, že my jsme ho pak znovu oslouvali, ale s něčím jiným, s jiným benefitem toho, co děláme. Třeba týden, jo, protože on třeba prostě přišel na stránku, kde jsme nabízeli, pro jako agentura, kde třeba říkou, jsme nabízeli reklamy vyhledávání a odešel. A potom vlastně my jsme mohli dát tu věc, že jsme mu nabídli reklamu, že děláme reklamy na sociálních sítích, protože třeba chtěl reklamu na sociálních sítích. A nebo pak další jeden třeba reklamu na, na reklamu, třeba na YouTube. Takže to, takhle dá, ten příběh vyprávět a různé benefity mu postupně dávat. Já jsem si to na pár třeba příkladů, že se právě jako a Upsell, pomocí remarketingu, tak koupíte si kontaktní čočky, které jsou na 30 dní, tak za 25 dní vás bude pronásledovat reklama, hele, nedošly vám už náhodou tyhle ty kontaktní čočky, nechceš objednat další, nebo si koupíte kávovár, ve kterém víte, že se prodává s ním jenom 10 kapslí, tak už třeba za týden mu bude, budete, ho remarketovat s banerama. Nechybějí ti náhodou kapsle tady u nás dneska za výhodnější cenu, protože prostě seš, už si skoupil na ten kávovar. Takže jde to vymyslet určitě spoustu jako zajímavých strategií, nemusí být všichni úplně tak otravný, můžou být trošku i zábavnější a můžou určitě perfektně fungovat. Tady ještě vidíte na tom slajdu, mimochodem, když se podíváte, že těch jako platform nebo těch systémů, které nabízejí tu možnost remarketingu, je spoustu. Dělá to Facebook, dělá to Google, dělá to tady kryteo. Twitter, vlastně LinkedIn, děla, dělají to skoro všichni, jako, kdo mají trošku, jakoby, mají možnost to vlastně dělat nějakým způsobem. Pro PPC by to používáte, v i marketing, třeba, když to má ten triál nebo mm. něco podobného. Teďka jsme spustili vlastně pro Facebook zatím dynamický remarketing. Na Google se teprve chystáme, ale to Přijde. bude už tam bude taky. Další možností, jak nakoupit reklamu banerovou, případně jinou, jsou právě RTB systémy, případně případně nákup banerů. RTB systém jsou věci, které, nebo platformy, jako je Adform, DoubleClick, RTB House, kdy vlastně můžete skrz jako různé ty systém nakoupit spoustu různého místa na internetu pro své bannery, když nechcete používat nativně Google třeba nebo seznam. Takže těch možností je spousta. Navíc tady vidíte takový poměrně složitý obrázek, který vlastně byste viděli, jak ten ekosystém celého toho nakupování těch reklam funguje. Zase není to důležité úplně a, takhle studovat do detailu, teďka ani to nebudu popisovat. Já jsem tím chtěl jen naznačit, vlastně, co tady všechno říkáme, taková trošku inspirace. Já my tady nemáme vlastně prostory úplně do detailu, to znamená, že všechno se pak následně krásně dá najít v různých nápovědách, komunitách, diskuzích. To znamená, že i tady v tom případě, pokud budete například chtít se něco dozvědět více o RTB, tak lidi můžete a můžete nastudovat všechny ekosystémy a podobně. Tak ještě zmíním ten přímý nákup přesně, kdy to je úplně jednoduchá metodika, kdy zvednete telefon, zavádáte tady v případě, do, kam potřebujete do seznamu nebo do mafry nebo někam jinam a řeknete, hele, já bych chtěl mít prostě u vás reklamu na domovské stránce u vás. oni řeknou, jasně, tady je náš ceník. Se na to podíváte, když to máte takhle laicky, a řeknete, OK, a zjistíte, že na seznamu prostě můžete mít reklamu na ten zhruba za půl milionu korun jo, tak to je obří jako cena. Jenže ta, ta nakonec konečná cena je vlastně ve skutečnosti mnohem nižší. Nebo ne mnohem, ale je o dost nižší. Protože vlastně tam to jsou ceníkové ceny a vždycky zne, zde, zde z ní nějakým způsobem jako cuknout. Co je zajímavý, občas, tak je právě možnost použít třeba mediální agentury, pokud byste měli náhodou větší digitální rozpočty pro vaše startupy, co se někdy může stát, protože potřebujete dostat hodně ven ty vaše, uh, ty vaše výrobky a služby nebo případně to, tu aktivitu, kterou děláte, tak tu chvilku se vyplatí třeba si zkusit uh, nějakým způsobem najít mediální agenturu a zjistit, kolik by vlastně daný prostory nebo jakým způsobem by ty média nakoupila a za kolik. Protože oni, jak nakupují hodně často u těch různých publisherů, tak mají daleko lepší než ty ceníkové ceny samozřejmě. I mají i lepší zákost ceny. A dostává se uh, razantně, úplně kam cenově. Takže doporučuji i tohle je možnost, jakým způsobem přemýšlet o nákupu digitálních, digitálních médií. No a reklama, reklama, reklama na sociálních sítích, to je v obří kapitole. A tady bychom dokázali si o tom možná vykládat jako dva dny v kuse. A dneska je to neuvěřitelně populární pro incidenty. Má to neuvěřitelně velké množství možností. Můžete používat Facebooky, LinkedIny, Instagramy, je toho, je toho spousta a můžete nějakým způsobem s tím pracovat různým způsobem. Ovšem, co já doporučuji, nebo obecně, s jsme se setkali, jako skrz různých jako množství kampaní, kterými jsme si prošli v tom, v tom digital, na těch sociálních sítích, tak je dobré si vždycky uvědomit, vlastně, jaký je opravdu znova ten cíl. A je tady konkrétně cíl k těm sociálním sítím. Je cílem vašich sociálních sítí brand awareness, to znamená, abyste byli vidět to, co děláte, vaše značka, vaše produkty, aby byli vidět, nebo chcete prodávat přímo a rychle. To jsou dva rozdílné přístupy a budete trošku komunikovat jinak. Jo? se o tom bavíme o té komunikaci na začátku. Jo? Pak z toho vzniká kočkopes, když se rozmýšlíte prostě v průběhu tady těch věcí. Další věc, můžete třeba použít sociální sítě na nábor lidí. To je taky skvělá věc, jo? sociální sítě fungují skvěle. Nebo nějakým způsobem engagement, to je ta zábava na těch sociálních sítích. Zase doporučujeme. Vlastně každý post, každý příspěvek, který vydáváte, může mít nějaký vlastní a trošku jiný cíl a je dobré k tomu přistoupit. A na konci, aby to bylo nějakým způsobem pořád o vás, jo? o tom, co děláte. A sociální sítě jsou zajímavé v tom, že můžete pracovat i s poměrně s malými rozpočty. Jo? Nemusíte mít žádný velký stát, tisíce, miliony, a stačí vlastně jakoby i otestovat s malýma rozpočtem, můžete. Nemusíte mít k tomu grafika, dneska je taková platforma jako Canva, nebo jejich víc a podobného typu, kdy na Canva si vytvoříte sami ty bannery, respektive na ten Facebook a můžete různě prostě páte jako graficky to vypadá velmi zajímavě, když tomu přidáte nějaký právě příběh, nějakou komunikaci, sdělení, tak vám to prostě může udělat ten váš cíl, který si jako nasměrujete. No a, a pak máte možnost třeba mít reklamu na LinkedInu, no jako obecně se bere to, že LinkedIn je drahý, ale teďka jsem to nechuješ, <laughs> uh, tak naše třeba poslední zkušenost s LinkedInem je poměrně pozitivní. Kde? V PPCB. Uh, v PPCB uh, my jsme udělali e-book, který jsme byli jako že jako v rámci lead genu, aby nám vygeneroval nějaký jako žavější lidi. že ten e-book byl o tom, co děláme. A na LinkedInu se povedlo, tak, tu, povedlo tu kampaň udělat s velice nízkým CPA, cenou za akvizicí, protože tady má právě zmíněný, že LinkedIn je poměrně drahý. Tak mě říct, jako ano, jako říká se to, že někdy je drahý. Já mám poslední dobou zkušenost, že naopak to vyšlo jako velice dobře. Ještě k tomu jako takový malý detail. Um, mě docela baví jako UX, UXový věci, taková ta použitelnost. A na tom LinkedInu to možná vyšlo proto, protože dobře proto, protože tam je vlastně jeden čudlík a ty lidi nám řekli, jako mám zájem, chci to poslat. A díky tomu, že to bylo na LinkedInu, tak už to za ně předvyplnilo mail a už tam neměli tolik těch nějakých vstupních políček, který, který musí jako vyplnit. Uh, takže jsme jim neházeli jako tolik klacků pod nohy. Někdy nějaký formulář může vypadat jméno, příjmení, divřeštěné titul, tak to je samozřejmě čím méně, políček, tak tím asi jako jednodušší. Hmm. Obecně k, tě, k těm sociálním sítím se musím ještě dodat, doopravdy myslet na začátku na to, jestli ta vaše cílová skupina vůbec je na těch, je těch sociálních sítích a případně na kterých. Můžete mít speciální cílovku, že tam prostě ta cíl, že to se vlastně nechodí na ty sociální sítě, tak pak se vám nevyplatí inzerovat jenom proto, abyste ten kanál taky měli obsazený. Budete mít pravděpodobně třeba jako jiný výkonnější kanál než třeba sociální sítě. Hmm. A ještě jako k těm sociálním sítím, jako je to vhodné jako pro spoustu typů biznesu, jo? i startupů, i neziskovek, jako dá se to s tím jako různě variovat, jako ty možnosti tam jsou. Ovšem, celá zcela upřímně to nastavení mám pocit, že čím dál tím jako složitější, jako, a není to vlastně respektive, pokud si fakt chcete vyhrát a najít si tu správnou cílovou skupinu, a jako různě to testovat, tak je doporučuji najít odborníka na to, jo? že tady nedoporučuji moc jako nechávat na těch autopilotech a toho Facebooku být něco jako úplně špatný, ale jsou schopní prostě vám utratit jako dost peněz bez nějakého válného efektu. Jo. On někdy to k tomu svádí, protože u každého postu, který tam dáš, tak máš tam čudlík promovat, hmm. nebo boostovat a strašně jednoduše tam zadáš jenom kreditku, dáš tam kolik peněz chceš a ono se nějak jako zobrazí. Tě, ale no? Pak už, že jsem to udělal, mhm. Jo, ale dostal jsem za to, že to nemám dělat já. <laughs> že to musí dělat profíci. Uh, takže jako někdy možná se to jako vyplatí. A myslím, že je dobrý to svěřit jako profíku. nebo možná se s tím trošku pohrát s nějakým rozpočtem, zdi, že ten kanál třeba může něco přinést a pak to svěřit dál. Hmm. Jo, obecně, obecně pro mě ještě k tomu, k tomu, k tomu sociálním sítím. Jako nebojte se do toho jít, doporučuji taky se tím jako zabývat. Můžete udělat spoustu muziky tam, ale taky spoustu peněz utratit. Zase i tady existuje obří komunita kolem toho, která vám je schopná s tím poradit. Jo, spoustu různých freelancerů, agentů, případně, který i zdarma něco udělají. Takže máme konzultaci vám můžou dát zdarma třeba nebo něco podobného. Další možností je videoreklama. Jo? Samozřejmě samotná produkce videa je o sobě sama jako zábava. Dneska to nemusí být tak extrémně drahý, pokud třeba budete koukat po nějakých přednastavených animovaných videích a podobných věcech. Ale nicméně pokud se pustí do nějakých větších hraných jako akcí, tak to pak lítá minimálně ve 100 tisících a ne víc. To pak může být ta produkce samotná drahá. A druhá věc, která jako s tím souvisí, tak mám video, ale to potřebuje dostat ven, Jo, můžete být o tom, o tom vašem startupu, jak je prostě super a co všechno jako říká, ale i tady, co to video má jako na konci dne jako říct, jo? chcete vlastně jako jenom prodat sebe, nebo chcete prodat to váš jako výrobek, nebo tu vaši službu, kterou děláte, tu vaši aplikaci případně. Takže jo, je dobré to promyslet, aby to video vlastně mělo nějaký jakoby, konkrétní účel, než jenom ne, že prostě je dobrý mít video. Jo, ale dobře, má video, které má účel třeba prostě jako informat, nebo chce mít co největší zásah, to znamená udělat taky virálnější, nebo virálnější, ne, prostě spíš takový jako hezky trendy, brand video. No a v tu chvilku prostě to zase jako do světa. V těch formátů v, tom videu je zase hromada, jo. Zase můžete mít reklamy na YouTube, na Facebooku, na streamu a spoustě jako různě jinde. Ale je co je zajímavé, jakým způsobem vlastně častokrát třeba na tom YouTube, co splatíte. Můžete platit samozřejmě i za zobrazení, ale často se používá právě platba za uh, zhlédnutí. A zhlédnutí třeba na YouTube, a vlastně pokud počítáte takovou tu klasickou reklamu, která má těch 5 sekund, pak se dá přeskočit, tak vy neplatíte většinou za těch 5 sekund, ale platíte za celý video, pokud to video je kratší než 30 sekund, pokud to vaše video je delší než 30 sekund, tak platíte za těch 30 sekund. A ta cena za to zhlédnutí je velmi zajímavá, jo? protože tam se fakt můžete dostávat třeba i na 10 halířů za zhlédnutí, což pak bude velmi zajímavé, když máš třeba rozpočet tisíc, deset tisíc, tak vlastně dostáváš se na desítky tisíc jako zhlédnutí, což je velmi zajímavé jako, a může to být velmi, velmi jako takovej tvrdý efektní nástroj, který může vlastně se dostat jako pod, kůži, pod kůži těm lidem. Že jo? speciálně ty reklamy, které ten typ, že nejdou vlastně přeskočit. Hmm. Tak. <laughs> s tím máme asi všichni jako zkušenost, občas nás asi sice jako konzumenty trošku jako možná vytáčejí, nebo jsou už takový jako občas otravný. Na druhé straně pro inzerenta je to úplně skvělý, protože má zajištění, to, že tu část, kde jako člověk si musí zhlídnout. Bylo to, to jako 15 sekund, to za 15, no. Nikam jako nevodejde, nebo něco, že už to je tak krátký okamžik, že tam vlastně u toho zůstane. Hmm. A během večera, když koukám jako přednášku, má hodinu, do toho třikrát vidím reklam, reklamu na nějaký auto, tak už pak si říkám, jdu spát, a jestli už teda to auto si nemám koupit, když jsem ho třikrát jako viděl. Tak uh, pro inzerenty si myslím, že to je velice jako zajímavý kanál. Můj favorit jsou ty, nepře ty nepřeskočitelné. A budeš auto? to auto? Uražuji to, to. Ještě párkrát už možná jo. <laughs> <laughs> Super. A další věc, kterou tady máme, tak je vlastně, jsou to neplacené části, jako je SEO, inbound marketing a podobné věci, protože to k tomu patří. Jo, vy určitě budete mít vaším nějakým záměrem, bude zkusit získat co nejvíc neplacený náštěvnosti, pokud možno relevantní. Jo. A jeden z těch možností, jakým způsobem je právě by třeba dobře vědět vyhledávačích, mít někde nějaké odkazy, které vám vlastně ten, tu náštěvnost jako přivedou. zajímavá věc je ovšem, že i Google, i Seznam nebo obecně ty vyhledávače se snaží o to, pokud vlastně přemýšlíte o vyhledávačích, že čím dál tím víc místa v těch vyhledávačích zabí, zabí, zabírají reklamy, případně takový nějaký ty boční panely nebo nějaký rovnou, že vám ten Google vlastně rovnou odpovídá na, vaš, na vaši na vaši potřebu, na, vaš, na vaši dotaz. To znamená, že pokud vlastně uživatelé zadávají nějaký dotaz, tak klidně se může stát, ale když se dobře technicky nastavíte, že vlastně tu část toho obsahu rovnou zobrazí v tom výsledku vyhledávání. Což je lepší, než kdyby se tam se nezobrazilo vůbec, ale samozřejmě radši chcete, aby se dostal na váš web. To znamená, že potom vlastně má třeba úryvek první ostavec a potom se proklikává na váš web. Pokud ten první ostavec je zajímavě napsaný, tak vlastně uživatel potom přijde na váš web. Těch možností, jak se k tomu musí postavit, je asi hromada. A je potřeba k tomu právě dost technických jako věcí vylepšit jako strukturu kódu. Rychlost načítání je velmi důležitá jako část v mobilech jako primárně, aby prostě to mají rádi ty vhrávači, aby se to rychle načítalo. Nejenom dobře, rychle, ale by to dobře bylo, aby ty aby byly responsivní opravdu, a nejenom by tam byl ten web desktopový jenom trošku zmenšený, ale by to opravdu byla responsivní verze. Co jsme vlastně říkali, to přesně to jsme říkali, jako o těch reklamách, tak jako to webu musí být taky, že jo aby to prostě dávalo jako nějakou hlavu opatu. Hmm. No a, a chtěl se to říct ještě? Jo, <laughs> oh. uh, jenom jsem chtěl, abyste si jako uvědomili to, že když budete budovat nějakou, nebo už budete řešit SEO, vůbec nějaký inbound marketing, to znamená třeba nějaký vlastní blog, budovat větší a větší web, aby tam ten obsah byl, abyste se na, tě, na ty vaše klíčové slova zobrazovali někde nahoře na vrchních příčkách, tak to je spíš jako long-term strategy. To je jako dlouhodobá věc. Tu buď to myslíte vážně, nebo chcete do toho investovat, dlouhodobě se vám to věc plně vyplatí, ale není to věc, která by začala fungovat od zítra. PPC, když se dneska usmyslíte, tak ještě dneska můžou běžet. Reklamové hledávání, jasně. No. Reklamové hledávání, tak ještě dneska můžete mít už první návštěvy. Když to, když pustíte jako blog, tak velice pravděpodobně budou nějakou dobu trvat, než se vám tam ty návštěvníci dostanou. Budou možná pak třeba mm -hmm. relevantnější, zajímavější, ale my mysleli na to, že nějaké věci jsou akční nebo funkční hned, nějaký až po nějaký době. Tak. Je to tak, jako třeba máme klienta, velký, velkou korporaci, kde vlastně my dneska získáváme 90% jako návštěvnosti z článků, který se napsali třeba 2 tři roky zpátky. Jo, a, je to, a, to, a to mluví o návštěvách v tisících jako za měsíc, jo, aby jsme měli představu. Tak jo, tohle je k tomu, zhruba k tomu SEU. vedle toho je taková věc, která určitě stojí za zmínku a myslím, že pro startupy je velmi, velmi zásadní. A my to nazýváme online, online reputation management a v podstatě, kdybych to měl zkrátit do pár vět, tak jde o to, jakým způsobem se o vašem startupu, případně o vašich službách, nebo to, co nabízíte, se mluví na internetu. Jaký jsou recenze na vás, na vaši společnost, na vaše produkty a případně. A to je vlastně velmi důležitá a zásadní věc, kterou potřebujete jako řešit. Chcete to monitorovat a ideálně to nějakým způsobem reagovat abyste měli možnost s tím nějakým způsobem pracovat. Může to být v různých diskuzích, na heuréce, na sociálních sítích, na blozích, to prostě ta možnost je prostě všude. No a k tomu, abyste to mohli monitorovat a trackovat a nějakým způsobem reagovat na tyhle ty věci, tak je několik nástrojů, jsou některý zdarma, některý trošku placený, ale například Sentivan je bohužel teda placený, ale je velmi dobrý, že on i zpětně i dopředu vlastně vám říká, kde, a jakým způsobem ten sentiment. Sentiment znamená, jestli byl pozitivní nebo neutrální, ta zmínka na tom internetu o vás existuje a je. No a vy potom, u vás je vlastně nějakou jako strategií nebo nějakou taktikou, vlastně je to na vás, jak k tomu přistoupíte. Jestli to chcete uměle, jako nějakým zlo, jako vytvářet a zasahovat, jestli vytváříte umělé diskuze, případně uměle to obhajujete, když někdo napíše něco negativního, taky to známe ze zkušenosti, může to být funkční, ale to dobré promyslet a nějakým způsobem se k tomu postavit. Ovšem víc preferujeme nějaký přirozený vývoj, nějakou přirozenou podporu toho, jo? případně ambasadory, když prostě už to váš jako funguje, když tak Pavel pak vám vlastně řekne, jaké s tím má zkušenosti v konkrétně, protože tam vlastně potom se vás třeba ty ambasadoři můžou i postavit, pokud se někde něco o vašem výrobku nebo o vašem jako produktech napíše. Někdy může nastat právě jako, krásná situace, že někdo se třeba s porovnává nebo něco takového naprosto jako to vzniklo samo, my jsme nikoho nepodněcovali. Je v první řadě důležitý myslet na to, jaký vy máte jako zásady, jestli se vůči někomu jako otevřeně vymezujete, nebo, nebo to necháváte jako být, tak abyste nezbytečně rozpoutali něco, co úplně třeba nechcete. Nám se párkrát stalo, že nás, dejme tomu, někdo s něčím srovnával. Férově, neférově, to už třeba jako není důležitý, ale my jsme, my jsme nemuseli vůbec jako reagovat a naši nějaký jako ambasadoři, lidi, kteří nás mají rádi, kteří nás znají, tak se vlastně nás zastávali, aniž bychom my cokoliv řekli. A to si myslím, že jako skvělá reakce, že ani, aniž by reagovala ta firma, tak se za ní postaví její uživatelé a uvedou třeba něco na pravou míru. Takže pokud máte dobrý produkt nebo prostě dobrou službu, tak on to pak jako se rozjede samo. A je dobrý ne, nějakým způsobem to trošku podpořit a sledovat. Určitě. Tak jenom automatizace, Pavle. Tak super. Uh, tak uh, já bych asi na začátek se vůbec chtěl zeptat, proč vlastně automatizovat. Co má být tím záměrem, čeho tím chcete docílit. Tak jsou, jsou různý důvody, proč někdo automatizuje. Někdo chce vyšší obraty, levnější, levnější cenu za, za akvizici. Někdo chce pouze uspořít čas, že to prostě manuálně dělá 4-5 hodin denně, tak to zvládne za zlomek času, když to třeba automatizuje má obrovskou, obrovský, množení, obrovský, množství kombinací klíčových slov, který zase někde v Excelu se tam jako složitě kombinuje, tak jsou na to nástroje, které to vlastně jako za ně udělají a celý to jako automatizují. Když máte třeba e-shop, tak chcete mít v reklamě, že je skladem nebo není skladem, tak by se to furt měnit, když napojíte nějakou automatizaci, tak se vám to vždycky stáhne data z vašeho třeba e-shopu a zjistí to, že už to není skladem, nebo že se změnila cena, nebo, že to je vyprodaný nebo něco podobného. Takže první, určitě důležité vědět, proč vlastně automatizovat, jestli se to na vás hodí, jestli se to vyplatí. A další část, co jsem chtěl zmínit. A co, co všechno je automatizovat? Tak my se třeba primárně zabýváme jako PPC, reklamou ve vyhledávání, ale jdou automatizovat třeba i, třeba i banery na Facebooku tak ty si uděláš nějakou svoji šablonku a pak ti to vygeneruje 10 000, tisíce obrázků, kde bude přesně jako, že Vánoce, tak se ten stejný obrázek, ale bude tam i třeba stru, vánoční stromeček nebo něco podobného. A tohle to, by měla dělat jako grafik ručně nebo něco, to asi jako není reálný a ta automatizace to vlastně zajistí to je za ně. To Měli my, taky vlastně automatizovat, věď, e-mail marketing samotné, jestliže na něco nedoklikne, jestli se něco, nejde něco co stane. Weby. Určitě třeba ten zmíněný mailing, tak jako MailChimp má moc hezký jak jsme na nějaký jako flow, že by si dáte, že to klient přečetl, pak za týden mu to něco pošle, když na něco kliknu, tak zase dáš další jako jiný mail s jiným obsahem a jde tam takhle krásně pro nějaký třeba lead gen, krásně vymyslet nějaká strategie, jak s těma lidma komunikovat, aby to nebylo každý týden, jenom se upomenu, ale po každý v té fázi, jak Karel zmiňoval třeba v tom remarketingu, tak vyprávět tam asi vlastně nějaký příběh, nějak se s tím trošku víc pohrát. Takže to je asi v rámci automatizace. Já jsem ještě chtěl dodat, že strašně důležitý je, čím tu automatizaci jako krmíte, co ji dáváte za data. Takže strašně důležitý je to, co, to, co jí dáte za data. Na tom předchozím obrázku je ukázaný třeba tady v ty, v ty reklamě vyhledávání, že tady je oddělený cena, jestli to je skladem, není to skladem, ještě by tady mělo být vlastně to i ta měna. A všechny tyhle ty věci by měly být jako zvlášť, můžete se v Excelu představit jako ve sloupečku a vy je pak můžete mezi sebou různě kombinovat. Takže to je, to je stavět vlastně na dobrých datech, to je základ. Jsou tady nástroje, jako jsme třeba my, jako že PPCB, nebo je tady velký hráč mezinárodní, jako Exponea, který se hodně proslavil automatizací právě třeba mailů a spoustu dalších. Už to je taková. Jako Potřebuješ po... prostě čistý data do toho narvat. No. Je to už taková jako pokročilejší věc, asi v první řadě není o tom, že byste začal, začali všechno automatizovat, ale je to spíš nějaká možnost, jak nad tím jak dlouhodobě pak přemýšlet. Super, tak jo, pojďme, to bylo jaký, nějaký průlet různýma má digitálníma taktikama a pojďme se podívat na to, jakým způsobem vlastně to jako použít, kdy a co použít, on to není úplně legrace. To znamená, my třeba použijeme teďka framework, který, který jsme měli Seating Do Care, STDC, a možná o něm víte, já to tady docela se dobře to vysvětluje, není bezproblémový, má svoje jako limity, ale pro, pro nás teďka to bude stačit. Jen si představte, že prostě máte nějakou cílovou skupinu, ta nejširší jsou všichni lidi, prostě, který, který, potenciálně vlastně vás zajímají. To je ta fáze C, nebo ten celý, ten celý, celá, celá, škála C. Fáze fázi uh, Think, to je vlastně fáze, kdy už ty uživatelé přemýšlejí, že potřebují s těma vašima výrobkama nějakým způsobem, uh, nebo už o něm přemýšlejí, že se ho koupí, už to porovnávají, jsou v nějakých diskuzích a podobně. Fáze D, ten uživatel je rozhodnutý, že to koupí. Jenom prostě vy už jste jenom o tom, jestli prostě jste levnější, dostupnější a podobné věci. Na fáze, care, když to nakoupím, tak vlastně vy se o ně chcete starat, že? Jako o PPCB nebo obecně prostě naši klienti, vy vlastně vždycky chcete zákazníka udržet. A děláte všechno pro to, dáváte mu nějaké podněty, obsahy, cokoliv k tomu, aby prostě jako nakoupili znova a znova udělali nějakou vaši požadovanou aktivitu. Že to koukneme ještě z jiné perspektivy, tak no to tak, že vlastně vy vidíte, že například display bannerové reklamy vy můžete vlastně do všech, ve všech fázích jako použít. Jen tam použít trošku jinou komunikaci v každém tom sloupečku, jo, který tam vlastně jako je krásně nastíněný. A on ten, i ten banner může prodat. Krásně i v té v fázi care vy vlastně můžete uživatelům, který vás znají, díky právě remarketingu, můžete je oslovit znovu třeba prostě s tím, aby u vás udělal nějakou jako další akci. V těch prvních dvou fázích to byl ten příklad s tím remarketingem nebo YouTube reklamou, že mě pronásledoval nějaký auto, na začátku úplně nějaký obecný, jenom třeba ta značka, pak konkrétnější model a ve fázi dů už si ho úplně jako na YouTube asi nekoupím, tak pak mm -hmm. mě budou třeba remarketingovat ještě někde jinde a dostanu se na web, kde si třeba sjednám už nějakou demo jízdu, nebo jo. o to vlastně projevím zájem. Takže to jsou ty fáze dobře. Je důležité, aby na, sebe jako navazovali, aby jsme nebombardovali rovnou tím, kup si auto, kup si auto, kup si auto, ale prvního trošku navnadili, jakože obecně pak konkrétně a pak až mu dávali nějaké tu, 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 konverzní tlačítko, nebo jak to, jak to pomenovat. Super. Vy vlastně vidíte, že, jak říká Pavel, z vydání nic nekoupíte, naopak, když máte ve reklamu vyhledávání, tak to je přesně do nějakým způsobem do vyhledávání. Sociální sítě, dneska i sociální sítě, i tam se něco už dá koupit dneska, jo? už tě to jako z toho hodně láme. Je tak to... i z YouTube můžeš mít link na svůj jako e-shop, ale není to úplně typická ukázka toho, jak... A kdo to koupil? Koupil jsi něco někde z YouTube? Jo, tak... <laughs> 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 Já asi odšedať už, ale... <laughs> Fakt, to. Jo. Ty ne? Co mi pak řekneš? Ne. Tak, uh, <laughs> a sociální sítě, jasně na sociálních sítích vlastně můžete vlastně mít i reklamu na konci dne v té fázi do. E-mailing je krásně vidět, že může fungovat ve fázi do care. Já jen tady těch jako nástrojů pak může být a sloupečku ještě, nebo sloupečku stejně, ale těch jako řádků může být hodně tak jenom abyste se pak jako o, vlastně se dokázali tady představit, že vlastně to vždycky rozvrstvěte. A ne všechno, když byste měli video, tak nasadit pak musíte mít třeba velké vyhledávání, abyste věděli, jestli to se doplňuje. Pokud byste chtěli po videu výkon, to znamená do nějaké konverze, do nějaké poptávky, tržby, tak s tím je trošku problém vždycky. Takže no. tak, abyste se dokázali představit, jak se s tím jako nastav, jak se dá tím přeměřit a nastavovat jednotlivé digitální kanály. Určitě bych nezapomínal na tu poslední fázi, protože neměl by končit hmm. uh, komunikace s tím zákazníkem, tu si koupil, ale starat se o něj dál, že si může koupit ještě jednou, jsem změňoval něco jiného nebo zlepšil verzi. vlastně v podstatě veď. Může vás bránit. A... Pak už to může být vaše ovečka, která se u vás. Bude vás pere, přesně tak. Tak pojďme dál. A další důležitou věcí, kterou nesmíte zapomenout v tom digitálním mixu, jsou nastavení těch cílů, těch KPIček. Já teďka projedu, my tady projedeme v rychlosti pár jako z těch digitálních nástrojů, na co, na co se zaměřit. U těch reklam vyhledávání, u těch PPCček určitě řešíte počet objednávek, tržby, ceny za konverzi. To jsou ty primární cíle, které prostě musíte nastavit a musíte mít. Sekundární cíle pak můžete mít prostě nějaký počet zobrazení, případně nějaký metriky pro kliků a podobných věcí. Tady to v tom, v té prezentaci vlastně vidíte, jaké jsou možnosti k tomuhle a doporučuji prostě přečíst si, nastavit si ty primární KPIčka a podle, podle nich nějakým způsobem optimalizovat. Tak, pojďme dál. A tady vlastně krásně je vidět jedna věc, kdy třeba my si určíme, že cena za akvizici v rámci těch vyhledávání, nejenom, nebo nejenom reklam vyhledávání, ale tady je to stažený k tomuhle. Vlastně my jsme cílili na tři města, třeba být moje hlava, a vlastně zjistili jsme, že nejdražší cena byla ve Znojmě za lít. Ale vedle toho jsme jako viděli, že prostě v Třebíči dva nejlevnější, tak proto jsme chtěli znovu vypnout. Jenže když jsme se podívali na to, jakým způsobem vlastně, kolik lidí opravdu skončilo, jako by bylo zasmluvěno, tak ve to bylo 15 z těch objednávek, a když to chce jen 2 z těch celkových, tak najednou jsme zjistili, že cena za ten uzavřený obchod je znovu nižší versus 1500 a v Třebíči, ve 666 korun, když to přeženu takhle. A když jsme šli ještě dál a podívali se na to, jaká je průměrná cena za to uzavření ty smlouvy, tak jsme zjistili, že do, dokonce ty znojmáci ještě objednávají nejenom, že mají vyšší konverzní poměr do smluv, a ještě mají vyšší jako celkovou cenu za tu objednávku podepsanou. Oproti třebíči, kde byla průměrná cena za pětistovku. Najednou zjistíte, že na třebíči vlastně proděláváte. Pokud se na to podíváte to optikou, a naopak s nemácima vám co vydělávají. Ale pokud byste se soustředili podle toho prvního sloupečku, tak jenom vidíte, že, jste vlastně, že byste zabili znojmu, který vám vlastně jako jediný vydělává peníze pořádně. Je důležité dát si vždycky ty, ty cíle do nějakých širších souvislostí. Přesně jak říkal Karel, takhle byste třeba vlastně jediný brali, protože měl nejlepší, nejlepší cenu, ale kdybyste, je potřeba se třeba koukat na to, kdybyste prodávali televizi a když jste prodávali třeba špendlíky, tak budete mít úplně jinou marži a cena za akvizici se bude jako diametrálně lišit, takže ještě to trošku jako víc ty analytiky, ještě více do toho jako ponořit, určitě jako neuškodí. Super. V rámci SEA se můžete podívat na KPIčka, tady se nabízí spoustu různých KPIček, hodně se když používali pozice vyhledávačích, případně nějaká organická náštěvnost. Všechno je to možné, ale bereme to jako sekundární KPIčko. Jako primární KPIčko pro vás zajímají konverze. Tržby, lídy, případně nějaké dosahy, OK. Ale jakože se bereme to fakt jako z pohledu těch neplacených, neplacených jako věcí primárně do konverzí. Pořád to platí. Když se budete věnovat nějak více jako SEU, tak určitě bych doporučil mít na to nějaký tool, který na ty vaše klíčové slova vám bude měřit, na kterých jste pozicích, abyste trošku měli představu o tom, jak se to vlastně pohybuje, to se to zlepšuje nebo zhoršuje. Je prostě důležité měřit. Myslím, že obecně se tak říká, co jako neměřím, tak to neřídím, tak tady to platí taky. Hmm. No, sociální sítě. Tam můžete nastavit zase spoustu jiných kápíček. Doporučen vlastně pro, skor, jak jsem to říkal, už pro každý post nastavit možná dokonce vlastní kápíčko, ale nad tím bude nějaký hlavní kápíčko, případně nebo nějaký cíl. Za záleží, co je vlastně tím hlavním cílem. Jestli to je jakoby recruitment, tak budete řešit počet přijatých lidí. Jestli to je prodej, tak budete řešit jako tržby. Jestli to je prostě nějaká zákaznická podpora, Můžete řešit reakční dobu, příklad. Nebo jste povědomí o tak budete říct nějaký zásah, dosah a podobné věci. Tohle vlastně je věc, kterou je potřeba rozhodnout a vidíte, že sociální sítě je klidně, můžete být těch kápeček na konci dne i víc. Jo. Pak je tady spoustu různých sekundárních, jako zhlédnutí, imprese, dosahy, ještě a tak. A počet fanoušků, příklad. Ale, ale jako ty primární vždycky je dobrý se to zaměřit, jako co opravdu jako ty, co, co, co mám mají přinést. Samo osobně počet fanoušků vám toho asi moc to nepřinese. No. Ale, ale jako, jako to je dobrý, jako, co tam je to trošku egoistický, ale jako dobrý, když mám hodně počet fanoušků, víš, jak to je. Máme 10 000 fanoušků, ale náš biznis krachuje. <laughs> Další částí, kterou se budeme zabývat, je webová analytika, protože je to hrozně důležité pro nás, aby jsme se na to zase začali soustředit z toho důvodu, že teda vybereme nějaké nástroje, vybereme nějakou komunikaci, někam se dostaneme, nějak to rozmyslíme. Máme cíle nastavené, a co teďka s tím? Jak to budeme vyhodnocovat? Jo? Tady se nebudeme bavit o nějaké datové analytice, ale webové analytice. To, co se vlastně odehrává na našem webu, někde i Facebooku a dalších jako platformách digitálního typu. Ale bez toho se prostě nedoporučujeme vlastně něco spouštět. Jo? Protože pak jsme slepí o to, co, co, co se vlastně děje, což je jasný. A jenom úplně v rychlosti uh, jsme s Googlem před pár lety dělali takový výzkum uh, v rámci malých a středních podniků. Bylo dotazovaných nějakých 555 podniků zhruba a vlastně byly to malé a střední podnikatele a ptali jsme se na to, jakým způsobem oni přistupují k webové analytice. Pokud jako k ní přistupují vůbec, tak co tam měří. A vlastně zjistili jsme, že jako okay, řekněme více jak jako polovina má webovou prezentaci a něco dokonce měří ale teprve jenom čtvrtina byla vlastně schopná jako měřit, my měříme vlastně jako něco na tom webu. Jako. A pak jsme se bavili, co, takže z čtvrtiny, jako polovina měří náštěvnost, to je, je jasný. Třetina k ty návštěvnosti měří ještě zdroje náštěvnosti, odkud ty návštěvnosti vlastně přicházejí. No a teprve čtvrtina ze čtvrtiny měří konverze, to znamená tu danou aktivitu, kterou na tom webu oni měli udělat. Jo? Což je trošku zaražující. My jsme to chtěli jako se na to zeptat ještě jednou, tak následně jsme to udělali jako malý další výzkum. A vlastně zjistili jsme, když jsme se ptali konkrétně na Google Analytics, což je vlastně platforma, kde se dá měřit webová aktivita, asi spoustu z vás ji zná, tak jsme se ptali, jestli měří nějaké konverze. A zase to bylo prostě v rámci nezisku a v rámci jako menších podnikatelů. A zjistili jsme, že vlastně 66% plus 16% jako neměří nebo neví. když neví, tak to neměří. Že jo? Takže prostě jenom prostě pár procent vlastně fakt reálně měřil konverze. To jsme to potvrdili znova. Vlastně tady, tady, tady tuhle tu zvláštní věc. Takže i pro vás budeme jako vlastně měřit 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 o tom pár minut, jakým způsobem vlastně se přistoupit k té analytice. Takže první, co je, tak vlastně máme spoustu nástrojů, kterýma, kterýma vlastně můžeme měřit cokoliv na webu. Když se podíváme na to, tak tady vidíte hrozně věcí. My se primárně budeme bavit, ty Google Analytics jsou tam označený a vlastně i ty, Pavle, sám jako víš, jako klidně to doplň jako o něco dalšího, třeba o nějaký digitální nástroj, který prostě jako s kterým se setkal, že to jako není jenom o Google Analytics. No? My je, taky určitě že používáme všude vlastně jako Google Analytics. Je to m, jako integrovaný s Googlem, nebo snadno integrovaný s Googlem se všem, se všem ostatníma a, a jako něco jiného stření, A třeba jak, jak je, právě třeba jako Hodžar, což vám měří to, jak se ten uživatel pohybuje na webu, kde na co kliká myší a tak, což v sobě Analytics taky v nějaké části mají ten Hotjar nebo mm -hmm. nějaký další, tak to mají pak třeba jako detailnější, že fakt taky kreslí hitmapy, kam až třeba scrolluje a tak. Takže to jsou taky specializovaný, ale jinak určitě pro ten základ máme Google Analytics, máme s tím jako spokojený. Když se dobře nastaví, je důležitý, určitě důležitý, ještě pro začátek, jak už nás zmínil, my tam třeba odfiltrovanou IP adresu z, kanceláře aby to neskreslovalo. Speciálně pro začátek, když tam bude mít návštěv málo, tak z mm. tam dělat velice špatný jako závěry. Dobře nastavený, co je blog, co je web. My to prostě zkrátka dobře nastavený, asi úplně jako základ. Bez toho bych asi se nepouštěl pak dál. A i tady uh, je prostě ta komunita kolem Google Analytics je obrovská. Nápověda na Google je obří, takže se nemusíte bát se na to podívat a proskoumat jednotlivý, jednotlivý případně jako postupy a procesy. Tady se ještě zmíním o jedné věci, uh, spíš pro zajímavost. Je tady Google Tech Manager. Google Tech Manager je vlastně věc, která vám pomůže s jakoukoliv implementací různých nástrojů, případně Facebook Pixelů nebo dalších měřících jako skriptů, remarketing, který vlastně má vlastní skript a kus kódu. A všechno se mu dá dělat s Google Tag Manager. Takže Google Tech Manager je vlastně nějaké představte si nějaký kus kódu, a která vlastně, a který pak to promítá do určité platformy a v té platformě vy pak jednoduše si klikáte a nastavujete si vlastně ty procesy. Nemusíte s každým přidaným kódem, který po vás někdo chce, říkat vývojářům, ať vám tam něco přidají, přidáte tam jeden a pak už s nikým nemusíte nikoho otravovat, ale si přidáváte vlastně v jiném rozhraní ty kódy, které chcete. Můžete se rozhodovat, na který stránce se má obrazit, vypnout, zapnout, si cokoliv, nějaký pravidla. Je to velice jako efektivní. A... Efektní, efektivní a efektní. Oboje. Tak jo, super, pojďme dál. Takže k týmu Google Analytics. Jo, proč budeme používat Google Analytics a ne jiný nástroj? Takže Google Analytics nechce, chcem používat z toho důvodu první věc, že nechceme být lamy. Prostě chceme vědět, co na tom obu měříme. Jako, kdo nepoužívá, kdo nic neměří, tak prostě je to velká škoda a zbytečně přicházíte o nějaký jako možný data k rozhodování. Jak můžou investovat jako do reklamy a neměřit? Co to vlastně dělá? Kale Kale jsou, to, co to, co to firmy, jsou taky firmy, taky firmy polostátní, státní, s kterými jsem se setkal a jako fakt normálně se kupují média a vůbec neví, co se děje. Jo, a ty média jsou jako v řádu jako vyšších jednotek milionů třeba. Pojďme dál. Hezky. Google Analytics měří a dost věcí. Primárně je postavený nějakém ABC modul, to znamená řeší akvizice, z jakých, jakých zdrojů vám ty lidi chodí na web. Řešej B, behavior, to znamená, jakých ty lidi chovají, jaké stránky navštěvují, jak na nich stráví čas. A hlavně řeší konverze. To znamená, vidíte, kolik konverzí ty vaše požadované akce na tom vašem webu se vlastně staly. Google Analytics jsou zdarma. V základu jsou zdarma. Samozřejmě pokud máte nějaký obří trafiky a pod trafiky, myslím tím, náštěvnosti, tak potřebujete pak možná zaplatit ty, ty, Google Analytics, ale to teďka se asi nikoho týkat nebude. Je na ně obří podpora, už jsme se o tom bavili. Dobře se pádou s těma Google věcmi, o kterých se jako mluvil, jako Google Ads, Google Search konzole a Google Tag Manager, takže to, to doporučujeme prostě z tohle pohledu. A hlavně, Google Analytics jsou hodně uživatelsky přívětivý. Možná se vám to nezdá, proč z vás to tam se v něm pohují, třeba po druhý. ale věřte mi, že jiné nástroje jsou dost jako škardější. Tak, uh, Google, Google, Analytics ovšem nejsou jenom pozitivní, jsou, mají i své velké omezení. Asi nejdůležitější omezení, které Google Analytics mají, tak Google Analytics neměří strávený čas na poslední stránce. Což ta poslední stránka je zároveň první stránkou. Jo? K tomu se ukážem za chvilku, já k mám tady je takový ještě jeden slide, který to trošku vysvětlí. Jinak Google Analytics jako má i své další nevýhody, jako například, jako můžete lehce ovlivnit jako data. Pokud já znám ID Google Analytics, který si můžu zjistit z kódu, tak můžu poslat třeba uh, 10 milionovou tržbu do vašich Google Analytics. To se dá, je to i taky dětský. Pokud to, to, není jako dobře nastavené, že to dobře nastavené, to můžeš ochránit, že to jde pouze z webu, ale můžou se tam dít takovéhle Takovýhle věci. No. Tak, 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 jo. Pokud v tom základním nastavení to asi určitě dá. No. Přesně tak. No a samozřejmě je velmi jednoduché ty Google Analytics prostě třeba špatně implementovat, jo, jako z pohledu uživatele, a potom vám to hází prostě chyby, nebo dělat nějaké závěry těch datových věcí na malém vzorku dat. Pak vlastně můžete prostě udělat závěr na tom, že máte 10 návštěv na dobu, tak to bych žádný jako závěr fakt nedělal. Mm. Tak já vám ještě tady vysvětlím jenom ten problém s tím a, časem na té stránce. Tady jenom si představte, že přišel uživatel, který navštívil tři stránky. Jo. Na první stránce ten uživatel přišel, strávil tam 10 sekund, dobrý, a šel na druhou stránku. Google Analytics tu chvilku si zapsal informaci 10 sekund. Na další stránce strávil 15 sekund, od těch 10 do 25. To znamená, Google Analytics si zapsal 10 plus 15, 17, 25. A odešel na třetí stránku. A v tu chvilku, na ty třetí stránce, vlastně on, uh, tam byl dalších 25 sekund. Ale pak odešel pryč z toho webu, úplně odešel, zavřel okno, prohlížeč. A co se stalo? Tak se stalo to, že Google Analytics u té třetí stránky neměl tu požadovou aktivitu a ten čas nestoply. A pro něj tu chvilku to znamenalo, že ten čas nezastavili, respektive ho neměli kdy zastavit, takže tam dali jenom ty první dvě stránky, což bylo 25 sekund. Ale vy jste se vlastně připravili v těch datech o dalších 25 sekund, to znamená, celkově by tam mělo být vlastně 50 sekund. Jo? To znamená, že tohle jako je, na to se dejte hlavně velký pozor, zvlášť tehdy, pokud máte jednostránkový web, tak ten čas stavit na stránce nebude 15 sekund nebo 10, nebo kolik tam budete mít něco takového malinkatého, ale v, fakt reálu bude daleko, daleko vyšší. Řeší se to třeba tak, že když tam máte na té stránce několik odstavců, tak se můžete při na daný odstavec, že se vám jako na pozadí to uživatel vůbec nepozná, odešle událost do, do, Analytics a vy si můžete to kam až vlastně ten uživatel na ty stránce došel. Takže tě můžete trošku jako obejít to omezení, že sice jako neuvidíte ten správný čas, ale můžete aspoň dojít třeba na třetí odstavec a pak už to, sice, pak to přestane měřit. Nebo je ještě jiná možnost, ještě, ještě možnost je, že třeba například každých 15 sekund, zase zkus Google Tech Manager, si můžete vy, vy nastavit takovou jako umělou věc, která vám ten čas jako stopne. Jo, je to říká s tom jako uh, event po 15 sekundách poslaný skrz Google Tech Manager. Zase dá se kolem toho najít spoustu nápovědy, a klidně to napište normálně do Google prostě. A how to track time on Google Analytics a prostě vám to nějak něco najde určitě. Tak, mám pro vás jednu otázku za milion korun. Když mám 10 000 náštěv na webu, je to dobrý? To mě tak fakt odpovědě. Ale ukážu, jak, jak se na to tváříš. Uh, takhle, když tu otázku vám dám, jako upiva, tak uh, vy byste měli přesně jako se tvářit a říct, dobrčic, jak to jako mám vědět? Protože vy nemáte kontext. Já tím chci vlastně říct jednu důležitou věc. Vy nedělejte žádné závěry na tom, když vám někdo řekne nějaké číslo z webových analytiky, pokud to číslo je takhle vystřelené jako napřímo. Nemáte. Nemáte vůbec žádnou šanci to vůbec jako nějakým způsobem porovnat, vědět. To znamená, vy se musíte doptat, OK, dobrý, za je to období? Je to za den? Nebo je to za pět let? To je úplně totální jiná jednotka. Z jaké je to stránky? Jak je to měřený? Z jaké je to zařízení? A vlastně tyhle ty všechny data, nebo tyhle ty otázky, vám ten kontext. Bez toho se prostě nemáte jako moc velkou šanci nějak zorientovat v těch datech a, a, zase byste dělali špatné závěry jo, na základě tohohle. To znamená... že mám 10 tisíc mých kampaně návštěv, ale na nic jiného neklikli, nejenom protože to byla jednostránková, byla to desetistránková prezentace, ale odešli, takže nejde z toho usuzovat, že je web špatný nebo že je dobrá návštěvnost. Přesně tak, jo. takže určitě je dobré to dávat všechno do nějakého kontextu, všechno, co tady jako vlastně na co koukáte v Google Analytics. Google Analytics si padají zhruba takhle. Ty, pro z vás, kteří ho neviděli, to vlastně vidíte v levém sloupci. Máte spoustu možných jako přednastavených reportů. Jsou tu desítky reportů. Drtí většině uživatelů naprosto stačí. Dají se nastavit i nové reporty. A potom vlastně máte ty jednotlivé sloupečky, jak jsme se bavili. Tam je ten ABCD model jako acquisition, kde má tři sloupečky, uh, behavior tři sloupečky a e-commerce, respektive konverze. To jsou další tři sloupečky, na který, který vlastně můžete porovnávat. Tam spoustu dát, máte krásný graf. Dobrá věc je vždycky, abyste ty data měli v kontextu, jak je úplně jednodušší, co je dobrý udělat, tak se podívat na vlevo, na no pravo, nahoře máte datum, a ten datum si tam zakliknout, nějaký období třeba měsíc a porovat to s předchozím měsícem nebo měsícem předchozího roku, tím stejným. Máte kontext vyřešený. Dobrý, dobrá věc je podívat se ještě na uživatele, co to znamená vlastně uživatel versus náštěva. Vlastně každý uživatel může udělat několik náštěv. A většinou tak bývá. Pokud Google Analytics uvidíte, že máte víc a uživatelů než návštěv, tak máte blbě implementovaný Google Analytics. Nebo něco špatně technicky se na vašem webu děje. Taky jsem to viděl, ale není to tak neobvyklý, často se to stává, tak by to zkontrolovat. Ještě je taková jako technická věc, pokud byste chtěli říct na to, kdy je konec návštěvy, tak Google Analytics, pokud nemáte nastavený jinak a v tom základu, funguje tak, že po 30 minutách nečinnosti vás to automaticky dá pryč a pokud vlastně se vrátíte zpátky za 40 minut, tak už máte druhou návštěvu, pokud přijete z jiného zdroje návštěvnosti kdykoliv, třeba během těch 30 minut, tak vás to vždycky přepíše do nové návštěvnosti a pak půlnoc. Půlnoc je ještě jedna věc, která vlastně říká, ale dobrý, ale vlastně v tu chvilku a uh, přišla půlnoc a máte druhou, druhou návštěvu, protože to je kvůli na časovému, ča, nějakému časovému nastavení technickému. Pokud byste si něco uh, jako měli vodní, řekněme, o <laughs> přednášce z Google Analytics, tady ty krátké a intenzivní, tak si zkuste zapamatovat, že je dobrý a uh, značkování různých odkazů, kampaní a podobných věcí. Google to vůči Google dělá automaticky. Pokud máte Google Ads, tak to můžete jednoduše propojit na pár kliků z Google Analytics. A pokud máte S-click, pořádáte třeba seznam, tak je dobrý použít jaký to automatické značkování. Má tam nějaké zaškrtávátko, má to i Facebook, má to i MailChimp, Tedy ty vlastně všechny různé platformy. A můžete použít jako automatické značkování. Proč se to dělá? Dělá se to proto, abyste měli ty data co nejvíc konkretizované ve správných zdrojích náštěvnosti. Pokud to neuděláte, například na Facebooku, tak potom dojde k tomu, že na Facebooku prostě uvidíte všechno jako v rámci jednoho Facebooku. A vy potřebujete vědět, jaký to byl Facebook post, jaká to byla Facebook reklama, o kam jste to jako dali, abyste byli to schopni rozlišit. Pak je další věc, která může nastat, pokud třeba nemáte, pokud máte třeba mailing a nemáte ho označený správnýma parametrama, k tomu si ukážeme na dalším slajdu ještě v rychlosti, tak vám to skočí do direct, jako do toho v Google Analytics, do toho kanálu přímé návštěvnosti a v tu chvilku v té přímé návštěvnosti potom také black box, tam máte prostě jak tu přímou návštěvnost, že napsal někdo přímo váš web, tak všechny ty ostatní věci vám do toho spadnou. Tak je dobrý co nejvíc to značkovat. Zase existuje kontrola velká nápověda. Tady je ukázka toho na svou slajdu, jak by to mělo vypadat, to příklad značkování, taky dlouhý ocásek v rámci URL adresy nahoře, co dáte do toho řádku, do toho odkazu a je dobrý prostě s tím jako počítat. Je tam, matej odkaz na URL Builder, to znamená podle toho, jak to označit. Tak jo, chceš tomu něco, Pavle? Mm -mm. to hezky. To hezky. <laughs> tak jdeme do finále. V rámci finále vlastně už vám teďka chceme jenom říct, co si z toho máte vodníst. Co pro vás je hrozně důležitý a za nás prostě, s čím byste se měli poradit nebo jak byste na to měli koukat. První věc. Digitální marketing je vždycky součást nějaký větší celkové marketingové strategie. Ne, neza, digitální marketing, že chcete být na Facebooku nebo mít banner nebo prostě mít nevím co, ale přemýšlejte, jaké jsou ty cíle nahoře jaká je cena, jaká je dostupnost toho produktu, jak se bude komunikovat, co, co, co sdílíme, co řešíme za problémy těm uživatelům nebo našim zákazníkům. Tohle všechno je potřeba jako vědět. Pokud to nemáte, tak ten digitální marketing je jenom prostě je vlastně kanál sám o sobě. Pak další věc, naplánujte si cíle KPIčka, jak jsem zmiňoval už před chvílí, co neměříte, tak to neřídíte. Když nebudete mít nastavený cíle měření, tak vlastně nevíte, co se děje, jen tak jako plácáte a dokážete to vyhodnotit, zefektivnit. Přesně. Za třetí, přemýšlejte, co je ta vaše přidaná hodnota opravdu, co, je, co, vlastně vy těm vašim jako zákazníkům chcete, jako co řešíte za problém. Jo, a to dejte i do toho digitálu. A pak to jako do vydávání, na Facebooky, kam to potřebujete. Ale, ale musí tam být prostě, proč, proč jako bych já měl zít vaš PPCB třeba než něco jiného. Ten váš jako nejspíš natrénovaný elevator pitch, ať se prostě promítne do toho celého marketingu. Vy určitě hmm. nespíš budete mi definovaný, abyste to dokázali někomu rychle říct, jaká je vaše výhoda, v čem jste lepší a tak dále. A je potřeba to promítnout do toho celého marketingu, aby se v tom sdělení to někdo nevytratilo. Přesně tak. Vyberte správná digitální média. Prostě a teprve, až to máte jakoby nastavení, tak za čtvrtý vyberte ty správná digitální média. To znamená, pak teprve se rozhodnete, hele, mám komunikaci, mám cíle, vím, co kam to chci, co šopnout tak potom teprve pojedeme. Hele, tak dáme banery třeba na e Hele, dáme tady reklamu na LinkedIn. Jo. a nebo hele, uděláme tady nějakou mailovou kampaň. Hele, nakoupíme tady databázi mailů. Dá se to všechno řešit. Můžete použít SMS marketing, to je fakt jedno, ale prostě už tu chvilku jenom vyberáte ty vlastně nutlivý políčka, děláte si ten media plán a řeknete, říkáte si, kolik teda vlastně do toho, do těch médií různě chcete dát a jaký by ten cíl na konci měl být. To už máte z dvojky. Když tohle to všechno budete mít, tak už můžete krásně vyhodnocovat, testovat, hledat ty maxima, kde to je pro, nás, pro vás výhodný, nevýhodný, kde se to ještě vyplatí, přidat, zvednout ty budgety, kde a pak to uškrtit, že už tam pro vás není výhodný. Tak to bude asi pak závěr toho všeho. Vyhodnocujte, no určitě testujte, vyhodnocujte, prostě měřte. Měřte bez toho měření, pokud nemáte ten cíl, jak změřit, tak to zase jsme na půl cesty jenom někde. No a z toho plyne vlastně případný domácí úkol, pokud se o toho pustíte. A až se uslyšíme na hangoutu, tak by bylo super se o tom pobavit vlastně. Nebo aspoň si trošičku rámcové říct, nemusí to být nějaký velké cvičení, možná to někteří už z vás mají dávno zpracovaný, nebo z nějaké části zpracovaný, a to je podívat se na ty cíle, které skrz ten digitální marketing, nebo případně marketing, co chcete dosáhnout. Jo, ideálně nějaký jeden hardcelový, pak třeba nějaký soft, softový, ale to je, to je fakt jako důležitý. Eh, pak se vybrat a vyladit tu komunikaci toho sdělení, co to, jak jsme říkali v tom předchozím bodě, tak eh, aby to z, z vás bylo jasně pochopitelný. Mm -hmm. Co je vaše přidaná hodnota? Proč jak bych vás měl koupit? Za třetí, jaký chcete, uh, chcete nástroje případně vybrat? Uh, včetně rozpočtu, to je také trošku mediální plánování už jako v rámci těch věcí. No a za poslední, jak budeme, <laughs> jak budeme výsledky měřit a hodnotit přesně, jak dáme, jak, k tomu dáme. Uh, ten cíl, tu konverzi v Google Analytics nebo i mimo Google, Google Analytics, prostě můžete být YouTube Analytics, Facebook Insights, cokoliv, co potřebujete o no, Facebook Analytics. A v tu chvilku uh, můžete krásně, jako, jednoduše řečeno, potřebujete cíle vědět, abyste věděli, že jo. A to chci od vás slyšet, co vlastně byste chtěli nastavit do těch Google Analytics. Tak za nás asi všechno. Poučíme se, se na Hangout. Těšíme se, až se uvidíme. Díky. Díky nashledanou. Nashledanou.